Ten hajzl Karásek, vyletělo z něho, když srovnal dech. Kdo je hajzl Karásek? Pěknej hajzl. Tím se ovšem všechno vysvětluje. Prudce potahoval z cigarety. Před 3 měsícema si tu koupil mísu. Pak si to doma nainstaloval a pak přišel na to, že když spláchne, tak se tam udělá takovej vír a hovno se motá nahoře na tom víru, voda odteče a hovno tam zůstane. 3 měsíce to používal a myslel si, že se to nějak spraví, ale ono se to nějak nespravilo a ono je to pořád stejný. Tak to zase odmontoval a tu mísu donesl, že to chce vyměnit, hajzl jeden. A nemá třeba nějaký lehký hovna, když mu nejdou ke dnu? Nedrží nějakou dietu nebo něco? Je to pěkný hajzl. Karásek? Nebo ta mísa? Hajzl je to, ti povídám. Já mu říkám, že tuhle mísu si před ním koupilo 1000 lidí a nikdo si nestěžoval. A on, že chce jinou, že tahle je blbě navržená, když v ní ta voda ty hovna nadnáší, místo aby je zatlačila dolů, a že to chce zadarmo vyměnit za jiný typ. No jo, ale k čemu by mu byla mísa, ve kterému plavou 14 dní hovna po hladině? Hele, ještě ty mě sér. To lehký hovno se za 12 hodin nacucá vodou a pak jde spláchnout stejně jako těžký hovno. A hlavně, tak do té mísy neměl 3 měsíce srát, když ji chtěl vyměnit.